Dnes se koná slavnostní představení, operní představení, které pravidelně posledních několik let pořádá Akademie věd díky výborné spolupráci s Národním divadlem. A dnes to bude Aida. Aida byla původně objednána ke slavnostnímu otevření Suezského průplavu Egyptem. To se ale nestihlo, takže se hrála až o 2 roky později. Patřila k výstavním rolím třeba slavné české zpěvačky Emmy Destinové, která tím debutovala v New Yorku. A dneska tu hlavní roli stvární naše domovská zpěvačka paní Bogza. Věda i umění jsou velmi kreativní. Umění samozřejmě je to velmi různé. Dneska jsme slyšeli inscenaci, hudební inscenaci. Věda má také různé disciplíny, takže já myslím, že ta kreativita je něco, co obě oblasti spojuje. Věda nemůže existovat bez umění a umění bez vědy. Dokonce v antice se to moc nerozlišovalo, jak víme. Každý vědec potřebuje dostatek tvůrčího talentu a každý umělec potřebuje dostatek znalostí a poznání. Jestliže na něco zajímavého přijdete a pokročíte o kousíček dál v poznávání toho, čemu se věnujete, tak vlastně zjistíte, že v tom je velký řád a je v tom teda i ta krása. Takže já si myslím, že umění a věda mají hodně společného. Vědcům do roku 2019 přeju, aby žili ve společnosti, která bude si čím dál tím více vědoma potřebnosti svého kulturního a vědeckého rozvoje, protože jenom taková společnost může být inovativní a úspěšná. A po dlouhá staletí naše západní civilizace byla úspěšná také proto, že rozvíjela vědu a umění. Já jsem hrozně rád, že v Akademii věd pracuje řada vědců, řada velmi schopných vědců a já držím všem palce a samozřejmě ta podpora, to nejsou jenom peníze, to je i podpora kreativních lidí. A já přeji Akademii věd, aby jich měla co nejvíce. Jak umělci, tak vědci vlastně neberou tu svoji práci jako prostředek k obživě, ale jako něco, co je baví a jako určitou formu poslání. No, tak bych jim přála, aby pro to, co sami cítí, že je baví a v čem vidíte největší smysl, tak aby měli pro to ty nejlepší podmínky.